Prosím paní senátorku Annu Hubáčkovou, aby přistoupila k mikrofonu. Je další přihlášenou. Dobré dopoledne, pane předsedající. Vážené kolegyně, kolegové, moje vystoupení bude podstatně kratší, protože mělo vést k trošku k vysvětlení některých zavádějících pojmů, které tu představitelé petentů řekli. Nejsou tu, nemám komu co vysvětlovat, nebyli, anebo se zúčastnil jenom některý jejich jiný zástupce na některých výborech, kde jsem o této problematice měla šanci jednat a vysvětlovat, proč nemohu tuto petici podpořit, a ta vysvětlení tady zazněla od zpravodajů a od zpravodajky, takže je nebudu opakovat. Co ale považuji za velmi zavádějící v té petici, je sám její název. Já jsem dobře slyšela tady zástupce petentů, kteří říkali, už to podepsalo 36 tisíc lidí, další lidi to podepisovat budou, a ono je to i o tom, že ti lidi vlastně neznají do hloubky zákony a chody vodárenských společností, to řekli petenti. Pak řekli, že 70% vodáren provozuje své zařízení špatně. Udělal jsem to, že jsem se zeptal ministerstva zemědělství, na základě čeho hlasovali pro ty smlouvy. Paní ředitelka, vrchní ředitelka sekce ministerstva zemědělství, na otázku, jaké rozbory dělali, výhodnosti těch provozních smluv, odpověděla. Ministerstvo zemědělství si před rozhodnutím Fondu národního majetku hlasovat pro provozní modely ve společnostech Středomoravská vodárenská Olomouc, VAK Zlín, Vodárny Kladno-Mělník, VAK Hradec Králové, samo nespracovalo ani nezadalo zpracovat studie či materiál, který by prokazoval výhodnost nebo nevýhodnost provozních modelů. Prosím vás, na základě čeho ti lidi hlasovali o strategické surovině, o tom, jak to bude dalších 30 let fungovat. Uvedených ani jiných společností. Ještě navážu i na pana senátora Goláně. Dovolím si tu vystoupit, nemám žádné zmocnění, ale ve vodárenství pracuji mnohé roky. A jsem z vodárenské společnosti, která je založena obcemi. Ne, že nějakou peticí napravíme hospodaření všech vodárenských společností. Nenapravíme tou peticí nic v těch špatných a v těch dobrých. A není jich, prosím vás, jenom 30%. Velká část těch společností je založena tak, jak v mém území na Hodonínsku, Břeclavsku, Vyškovsku, prostě v tom Jihomoravském kraji. Je to majetek většinou obcí, provozní společnost obcí. Získáváme peníze i evropské, není pravda, že nejdou do vodáren. Tak, jak většina těch vodáren, dneska minimálně polovina, prokazuje, že je schopna fungovat bez jakýchkoliv zahraničních koncernů a čerpá dotace z Evropské unie, reinvestuje peníze, by to mohlo fungovat i tak dál. Evropské peníze v současné době zrovna stavíme, obnovujeme přivaděč z úpravny vody do řídícího centrálního vodojemu za evropské peníze. Je to o tom, jak si ta společnost nastavila vlastně provoz a jsou-li to obce a města, tak určitě je zase co zlepšovat, ale není to o tom, že okrádají občana a nevyužívají peníze do obnovy toho svého majetku. Mám informace, že jsou i špatné provozní smlouvy, ale jako určitě
tato petice to moc neřeší, naopak, podíváme-li se na ty prostřední body, že by mělo dojít de facto vše znárodnit a dát nějakým veřejným společnostem, je pro mě nepřijatelné. Požadovat dodržování zákonu, předpokládám, že se mnou budete souhlasit, není žádný požadavek znárodňování. Na to chci upozornit. Názor státního zástupce na dané smlouvy. Konkrétní příklad Prostějov. Uskutečnění prodeje měl na ekonomiku a provoz společnosti negativní dopady a v podstatě znamenal ekonomickou likvidaci společnosti. Z ekonomického hlediska tak byl prodej výdělečné části podniku VAK Prostějov vcela pro společnost nevýhodný. Když se podíváte po Moravě, po Čechách, tak zjistíte, že ten systém byl v podstatě naklonován na spoustu dalších regionů. Ještě se vyjádřím k podpisování. Já souběžně s touto peticí jsem měla petici nebo výbor kvůli kauze, kterou jsme tu taky řešili, a to byla kauza těžby štěrkopísku, jsme měli petici za vodu. A z mého území právě hodně lidí podepsalo tuto petici Voda je život, protože skutečně ji nijak moc nečetli a domnívali se, že je to jenom nějaká další navazující moje aktivita. Takže netroufám si říct, že všichni lidé, co ji podepsali, skutečně věděli, kam petenti směřují. A já se domnívám, že nesměřovali v některých věcech, především v oblasti vlastnictví, správným směrem. Pokud jsem to těm svým takzvaně spolupracovníkům na petici za vodu vysvětlila, tak většinou pochopili, kde je ta, dejme tomu, pravda. Skutečně nebráním se tomu nebo přijat fakt, že jsou některé provozní společnosti nebo některé provozní smlouvy neúplně dobře, ale zásadně odmítám přijmout fakt, že je to ze 70%. To v žádném případě ne. Všechny ty statistiky, které jsou zveřejněny, jak na stránkách jednotlivých vodárenských společnostech, tak nakonec na stránkách Ministerstva zemědělství, a vždyť je cena. Vody usměrňovaná státem, to všechno lze dohledat. Takže asi z mé strany teď vše a jenom stojím za tím, že tato petice je nedůvodná. Děkuji. Děkuji, paní senátorko, a prosím pana senátora.